Poslyš, kámo, musím teda říct, jestli teda můžu něco říct. Seš mi povědomej. Joey, není to známej ksicht. Jo, přísahal bych, že jsem toho smetáka už viděl. Jo. Vždyť to říkám, na ksichty mám pamatováka. To teda má. No to má. No fakt? Na ksichty fakt pamatováka má. Co? Počkat. Ten chlap se zeleným okem. Co o něm víte, ptáci? Já toho psa znám. No jo, to ti ve napíš. Mám to na zobáku. Vydrž. Ne, nevzpomenu si. Já si nevzpomenu. Hele, netoulal ses kdysi po 14. ulici s podvraťákem Kelvinem? Jo, Kelvin, ten labrapudl. Cože? Tak mi aspoň napověz, páč, tohle je absurdistní. Nehorázně absurdistní. Chápeš, absurdistní, víš, co to je? Vy vrabci jste na nic. Mám to na špičce zobáku, toho psa znám. Říkám ti, Joey, ty a Bobby civíte na mě jak vrány. Říkám vám, že ho znám. Někde jsem ho viděl. Však ty si vzpomeneš, až si budeš čechrat peří. Hele, bacha, abych ti jednu neklovnul. Zdá se ti ten pes povědomej? Ne, v životě jsem toho vořecha neviděl.